jsem začínal ve Vsetíně, tady na zimním stadionu, který byl ještě tenkrát otevřený. Začínal jsem ve 4 letech bruslit a moje kariéra vlastně začínala na Vsetíně do 14 let, pak jsem se přesunul do Brna. Chodil jsem se dívat na tréninky, na zápasy, tenkrát to byl Duba, Jirka, Kroupa, Dýmáček, stihl jsem ještě pana Tesaříka, který dneška dělá na zimním stadionu. No, takže těch jmén byla spousta a já jsem se chodil dívat a hltal jsem je v té době. Pro mě byli všichni tady ti pánové, kteří tady hrávali nějakým vzorem a strašně rád jsem na ně chodil. V lednu 92 jsem se vrátil z vojny, dohrál jsem sezónu v Kometě, spíš jsem ji trénoval, minimálně hrál a začátkem dubna jsem se přesunul na Vsetín, kde vlastně jsem se vrátil domů po x letech. Takový zvláštní, jo. Vrátit se po tolika letech, nevěděl jsem, co mě čeká, neznal jsem spoustu hráčů, nevěděl jsem úplně přesně, do čeho jdu v té době. Vsetín tehdy hrál první ligu, byla to v Čechách druhá nejvyšší soutěž. Dneska všichni porovnávají, co je dnes, co bylo dřív. Já si myslím, že ta soutěž měla kvalitu, že určitě to byla propletená soutěž, starší hráči, mladší a my mladší jsme se furt měli co učit u těch starších a dneska jsme jim za to vděční, protože jsme to pak mohli hrát dál. Slavie, Mladá Boleslav, Hodonín. Hodonín to bylo vždycky takové derby, dalo se říct, strašně rád jsem tam jezdil a pamatuju si, že když tam byly sítě a lidi nás u mantinelu polívali pivem a bylo to takový, všechno mělo takové své kouzlo a dneska už se člověk tady to vůbec nemůže se to stát, tady ty věci. Když jedete kolem sítě, kolem mantinelu, bojujete v opuk a někdo nám do obličeje hodí pivo, tak to asi dneska už nejde. Vím, že v té době, i když to možná zní dneska jakoby špatně, ale asi tenkrát se bojovalo s penězma, nevěděli jsme vůbec, jestli ta sezona se dohraje. Spousta hráčů chtělo po sezóně končit a někteří skončili, odešli a díky tomu, že přišel za náma pan Zubík v té sezóně s panem Husíčkou a řekli nám, že od příští sezóny to bude jiný, že to bude úplně jak pokrytý, tak spousta kluků zůstala a věřilo jim. No tak vlastně, když se bavím o tom, kdy tohle nám řekl, tak byl konec sezóny. Měli jsme závěrečnou nějaké posezení a tohle nám tam řekli, že přijde trenér Valášek, že přijde Rozťavlách. My jsme tenkrát seděli s Michalem Tomkem Mostovou a prakticky jsme říkali, to se tady někdo zbláznil, ne? Nebo jako reprezentant, trenér, který má zkušenosti, jak vůbec to řekl nám, ať vydržíme prostě, že ví, jaká ta situace byla, ale že se to celý změní. A během měsíce, dvou se to opravdu změnilo. Měli jsme soustředění v Luku, najednou na tom soustředění bylo Rozťavlách, Roman Čechmánek. Jo, a najednou ty jména začaly chodit a už od toho léta opravdu trénoval Horst Valášek. Jo, takže vlastně splnili všechno, o čem tenkrát mluvili na té závěrečné akci. Já si myslím, že to všechno sedlo. Počínaje trenérama, až sešla se tady skupina hráčů mladších, kteří chtěli ten hokej hrát, kteří chtěli dokázat, že ho umí hrát a chtějí se tomu v budoucnu věnovat a živit se tím a pak propletení s těma staršíma zkušenýma hráčema. Vlastně kdy vlastně přišel Dornič, Pavelec, Marek Tichý, ti všichni byli protřelí hokejisti už v té době, měli reprezentační zkušenosti a Rozťavlách. A výborně chytal Roman Čechmánek, takže to byly takové základy všeho. A i ten Roman všichni chtěli dokázat, vlastně v té době on skončil s hokejem, on už nechtěl hrát, jo, takže všechno tak se to nabalilo a udělala se výborná parta, opravdu výborná. Dneska se o tom mluví, ale ta tady byla, takže byl to neskutečný. Ta sezona byla neskutečná, ta prostě proletěla jak fantasticky úplně. Když se postoupilo, vlastně většina hráčů byla pod smlouvou, tak jsme zůstali a myslím si, že jsme dostali skoro všichni příležitost hrát. Ti, co neodešli, tak dostali příležitost hrát v tu extraligu a buď se jim zadařilo, nebo nezadařilo. Každý z nás s tím bojoval v té době. Taky si vzpomínám, že ta sezona pro mě byla těžká, že jsem spoustu zápasů odseděl, ale nevzdal jsem to a bojoval jsem.
Tak ta první extraligová, ten začátek byl strašně, byl špatný, že? Co si budem povídat, x gol, pár bodů. A všechno si změní, si myslím, že se změnilo příchodem Pepi Beránka, tenkrát byla Viluka v NHL a přišel Radek Měsíček, Martin Smeták, Tomáš Sršen, to byla obrovská posila. A v té době vlastně, myslím si, že to bylo vhodné doplnění týmu. Mládí zase stáří zkušenost a díky tomu se to podařilo nastartovat a ta sezona dopadla tak, jak dopadla. Já si myslím, že nikdo nesněl, že všichni šli a hráli prostě za ten Vsetín, že nikdo nepřemýšlel, jestli budeme osmý, pátí, nebo vůbec jsme se nebavili o tom, že bychom mohli vyhrát titul. Pro nás bylo důležité tenkrát ta záchrana a myslím si, že od toho se to odvíjelo, že hráči starší, které už třeba někdo odkopl a které si mysleli, že mají konec kariéry, tak si tady znovu restartovali. Že spousta hráčů už byli odhození a najednou tady získali novou motivaci. Já si myslím, že proti nám v té době byl každý braný jako favorit. Já když si vzpomenu, co psal pan Holík do novin, že prostě vesnice, hrozný kabiny, zimák šílenej a za 8 měsíců jsme vedali pohár. Já si myslím, že ta sezona byla exkluzivní úplně ve všem a nikdo s náma nepočítal. Pro nás, my jsme si ji strašně užili, i když to byla dřina, ale prostě užili jsme si. A to, že to bylo vyvrcholení se Zlínem, o to bylo pěknější a pikantnější. Všechno se jakoby událo v prvním zápase, kdy jsme vlastně prohráli. A v té době v extralize vyvodili vlastně Pavel Janků Meluzín. A od druhého zápasu jsme dostali s Lubošem Jenáčkem, vlastně současným trenérem Háčka, a za roli udržet tady hlavně toho Pavla Janků. Hrali jsme, bylo pravý křídlo, my jsme byli dvě levý křídla a byli jsme nasazováni jenom na tu lineu, na to bránění. De facto jsme kazili hokej, jezdili jsme s nima pořád, provokovali je, aby jsme jim nedali vůbec žádnou šanci. Bylo to docela náročné, protože člověk nechtěl udělat chybu, takže i psychicky, ale zvládli jsme to tenkrát oba dva, si myslím, dobře. Tak určitě ty pocity byly skvělé, že co víc si přát. Bylo to splnění dětského snu, když jsme byli malí kluci tady na Vsetíně, jezdili jsme se dívat do Zlína na hokej, říkali jsme si, jednou bychom tam chtěli hrát, dívali jsme se na extraligu, nebo tenkrát nejvyšší soutěž a představovali jsme si, jak tam budeme hrát a vlastně po x letech mě se to vyplnilo, splnilo za podpory rodiny, rodičů a vlastně celou toho hokejového života mě podporovali a ti kamarádi najednou stáli na tom zimáku a fandili tam a takže to bylo krásný splněný sen. Dětský. Bylo to těžký, to si nebudem říkat, že pro nás, nebyl jsem v tom sám, mladé hráče, to bylo strašně těžký. Přišla zkušenost, přišli výborní hráči a udržet se s nima nebylo jednoduchý a bylo to těžký. Jim bylo to úplně jedno, jestli to je první titul nebo druhý, stejně jsme si to užili. Myslím si, že každá ta sezona měla své, ale ten titul je prostě titul a pak už si člověk uvědomí, že v životě nemusí nic vyhrát. A tak to bylo třeba v mém případě. Hrál jsem několikrát playoff, ale nikdy už jsem se nedostal tak vysoko a člověk si to užíval úplně stejně, ať to byl první nebo druhý titul. A už vlastně to byla ta třetí sezóna extraligová, já jsem začal přípravu klasicky s týmem, dokonce jsem byl do srpnu. Ještě jsem absolvoval tým turnaj ve Finsku a tam ve mně jakoby uzrálo rozhodnutí, že už přichází spousta reprezentantů, spousta hráčů a že bych zas musel bojovat o to místo z té čtvrté liney, čekat, až se někdo zraní. A přišel tenkrát už Kratěna, tak jsem se nějak domluvil na přechodu do Českých Budějovic. Neříkám, že by tam toho bylo víc, toho místa nebylo, taky to bylo těžký, ale rozhodně ne, jak ambiciozní Vsetín v té době. Dneska specifikujeme pořád to město, že zázemí je pořád stejný nebo podobný, jak v jiných klubech, možná je lepší, ale myslím si, že ti hráči pořád se tady cítí skvěle, že ta atmosféra se nezměnila a chodí pořád hodně lidí, fandí, podporují to, i když se dneska fandí v dnešní době jinak, než se fandívalo, ale myslím si, že ti hráči se tady cítí velice dobře.
od příchodu prostě s vedením. Kolem se točí lidi, kteří jsou strašně fajn, a takže on ti hráči určitě cítí podporu a je tady z těch míst a hlavně od fanoušků, že myslím si, že i ve městě, když jdou do města, lidi je poznávají, komunikují s nima, fandí jim a to je strašně důležité pro ty hráče. Asi když se hraje špatně v městě, kde je, vám lidi nepřejou, protože tam je fotbal nebo je tam někdo jiný, berete práci místním, tady to tak není. Vlastně si myslím, že tady kdokoliv přijde, tak ho přivítají a cítí se tady ten hráč dobře. To si myslím, že je obrovský bonus. A nejenom co se týká A mužstva, ale i mládeže. Že ti hráči tady mají taky komfort úplně stejný, jak někde jinde a nedělají se rozdíly a ti hráči se tady mají dobře. Tehdy jsem to samozřejmě nevnímal tu dnešní optikou. Neprožil jsem, co mám teď za sebou, to znamená, byl to pro mě zápas mladého kluka na vojně, který šel do všeho naplno a samozřejmě vnímal jsem rozdíl hrát někde před návštěvou 500 lidí v Čechách většinou, nebo hrát v Hodoníně, na Vsetíně, v Havířově. Tak já jsem znal některé kluky samozřejmě, bylo tam dost líňáků. Nejvíc jsem tak vnímal Ivoše Pešata a Mirka Slavěňu, s kterýma jsem byl kamarád a Danek Verla tam hrával, takže tito kluci, Mirka Barusa jsem trochu znal, Ríšu Šebestu, takže tím, že tam bylo víc kamarádů, s některýma jsem se potkal dorostu v juniorce ve Zlíně, viděl jsem, že jsou ze Zlína. Samozřejmě tím to bylo takové prestižnější, že jsme se hecovali a určitě jsem myslel, že ten mančaf v té době má navíc než hrát, že se vlastně dvakrát po sobě ty dvě sezony, co jsem byl v tom táboře, tak se ani jednou, i kdyby nedostali do té lepší skupiny nebo nehráli vlastně to playoff. Já jsem zvlášť tu druhou sezonu v táboře měl slušnou, měl dobrou a tím pádem jsem měl možnost se vrátit do Zlína a rvát se tam nějakým způsobem o ten extraligový dres. To jsem z různých důvodů nechtěl a pak jsem měl z té první ligy, nebo tehdy první národní jsem měl, přijeli za mnou zástupci Havířova, pak Třince a nakonec Vsetína. A paradoxně ten Vsetín v té době byl až třetí, jak kdyby v pořadí, tou kvalitou té optiky té sezóny, co jsem za tábor proti ním hrával, že vlastně byl Třinec, byl Havířov a Vsetín byl kvalitou, jak kdyby těch výsledků tehdejšího za nima. Samozřejmě velkou roli v tom hrál Horst Valášek, který mě trénoval v dorostu. A také jsem znal Zdiška Tabaru, který s mým tátou hrál v Třinci, takže to byli, a samozřejmě tam bylo hodně kamarádů. A také jsem byl dva roky z domu, takže jsem chtěl být co nejblíž domova a proto v podstatě jsem se rozhodl pro Vsetín, ale bylo to hlavně kvůli známým lidem, ale nevěděl jsem, nebo samozřejmě funkcionáři, tehdy Ivan Tesařík byl za mnou s Zoldou Šteflem a ty ambice tak nastínili nějak, ale člověk samozřejmě v té době to tak nevnímal, že? Tak ono se toho kolikrát namluví hodně a pak je to trošku jinak, takže nebral jsem to, že jako určitě jsem si nepředstavoval, že hned budou takové úspěchy, to určitě ne. No, na Suchou jsem přišel, fotili nás tam u zdi, tak v takových srandovních dnešníma očima srandovní šustiákové bundě, fialovo-červené mám dojem, takový styl NDR, nebo rusáku, co chodili furt v teplákách, takže a samozřejmě tak člověk tam párkrát byl jako soupeř a takže nějak trošku jsem to prostředí vnímal, ale hlavně to bylo zhledání s lidma. Já přesně už nevím, jestli tam byl úplně od prvního tréninku té letní přípravy, ale normálně se zapojil a trénoval normálně s mužstvem, což samozřejmě pro mě byla velká věc, protože Rostě byl o 10 let starší a já jako kluk v těch 12, 13, 14 jsem chodil na každý ligový hokej do tehdejšího Gottwaldova a samozřejmě on tam pro nás byl Bůh, že? Protože byl v reprezentaci, byl tam s tom dostavěním, byli jasně nejlepší, měli
Titánky, v té době to měli reprezentanti, jinak všichni hráli s Lionkama. Taková perlička na chatě, když jsme stavěli, můj otec stavil chatu na Vlčkové, byla tam taková šopa k tomu a natíralo se to, tak druhou barvou jsem si tam napsal mé největší vzory, což byl Vajne Grecky a tenista Jimmy Connors, ale hlavně Rostě Vlach, takže jsem ho měl napsaného na chatě a pak pecka, přijdu do kabiny a tam Rostě Vlach, že? Takže jako bylo skvělé, protože můj otec masíroval ve Zlíně a když jsem byl kluk a měli nějaký večírek a přivedl už neboštíka Luďka Čajku a s Rostou Vlachem, tak jsem tam nakukoval z pokojíčku a popíjeli, že samozřejmě, a byla sranda, takže jsem nemohl spát, ale nevadilo mě to, tak jsem si tam tak někde čopl a poslouchal ty historky, tak to bylo velmi zábavné. Ti kluci tam byli dobří, že tam bylo dost dobrý hokejistů a takové jádro tam zůstalo, což bylo velmi důležité. Zůstal Mirek Stavěň a Mirek Varus, zůstal Zbíňa Mařák, Michal Tomek. Obrana byla teda komplet nová, tam se v podstatě neudržel ani jeden z těch kluků, ale ti útočníci čtyři v podstatě z devíti, protože tehdy se hrávalo na tři lajny, tak tam zůstali velmi kvalitní. A k tomu přibyli zkušení Radivič, Vlach, Dorníž a my mladí vlastně z Vojny jsme se měli prát do ty zbylé místa. Libor Forch, já a Mirek Barus, Ríša Šebestu tam byl, takže my jsme měli tak nějak vyplnit ty zbylé místečka. Myslím si, že to byl skvělý mix těch kluků, kteří tam byli už dvě, tři sezóny. Už měli výbornou výkonnost bývalých v podstatě reprezentantů nebo kluků, co toho prošli hodně. Prostě Vlach, ty, co se vyjmenoval, a plus nás, mladých, kteří jsme tomu měli dát nějaký drive, takovou to nadšení, rychlost a myslím si, že se to dobře povedlo poskládat. I do obrany přišli kluci z Čech, Standa Beneš z Plzně, Ondra Zetek, který s náma byl na Vojně, výborný kluk a kamarádi hokejista, tak z Litvinova přišel a vlastně i ten Lexa Jaškin se povedl z Ruska, taky výborný kluk a skvělý hokejista, ale nikdo to nemohl tušit, určitě na nás žádný tlak nebyl, ty očekávání byla velká tím, že přišly takové jména, ale samozřejmě byla tam Kometa Brno, byly tam manšafty dobré, Třinec, jako tam nikdo nemohl vědět, jak se to rozjede, jo. Tam se řeklo, a vím, že tehdy nějak Roman Zubík to nějak deklaroval, že by chtěli do dvou, do tří let se pokusit do postup, takže na nás jako takový tlak od prvního kola musíte být první, nebyl. A my jsme chytli začátek, prohráli jsme první zápas ve 20. kole v Sokolově 4-3, ti to měli, jak kdyby vyhráli Stanley Cup. Za celou sezonu jsme prohráli třikrát, furt se vyhrávalo, půl čtvrté člověk šel na poradu, na druhou stranu zimáku a tribuna na stání už byla skoro plná. Když nás lidi viděli, tak hned začali skandovat. Jako bylo to parádní tím, že se vyhrávalo a ta doba tehdy, začátek 90. let, byl ještě takový, že nebylo to úplně všechno tak striktní, takže když se vyhrálo, zvlášť když byla sobota, neděla volno, tak se šlo na pivko, nebo už jsme měli někdy basu Plzníček nachystanou v kabině a to jsem taky miloval, když se zvítězilo, tak ještě v bruslách pěkně ve výzbroji si otevřít jednoho toho koníka, jak jsme říkali, a cinknout si a dát si to pivečko, případně pak ve šneku u Dušana Štefla. A pak my Zlíňáci jsme většinou jezdili domů, stavovali jsme se v motorestu u Kašparu v Jasené. A zvlášť říkám, když byla ta sobota, tak tam bývaly nějaké takové vesnické diskotéky, tak někdy jsme tam zůstali v naší posádce, co jsme jezdili Škodou 1000 tehdy. V pěti lidech, to dnešní mladí by asi nedali, nebo by se hodně ošívali. Tak jsme jezdívali Mirek Stavěň a Ivo Špešat, já, Dan Vrla a Vlasta Vajdák. Pěti a jednou týdně jsme přibírali Marka Tichého, který z Brna vystupoval ve Zlíně. Jel za rodinou a tak jsme jeli v šesti proti předpisům. Jeden vždycky ležel na těch třech a jeli jsme Zlín, Vsetín, Škodou 1000 v šesti lidech. Takže to bylo takové jako srandovní a těch zážitků takových samozřejmě bylo hodně. A tím pádem bylo veselo, když se vyhrává, tak je všechno dobré a samozřejmě jak říkám, tehdy byl větší čas těch zápasů, i nebylo tolik, nehrálo se třikrát týdně nikdy, takže i byl prostor na nějakou zábavu, samozřejmě museli jsme znát nějak tu míru, což se většinou dařilo, takže to bylo skvělé.
Jinak to asi bral Rostě, který už měl za sebou angažma ve Finsku. Ivan Dorniš už hrál třeba v zahraničí, Standa Pavles byl rok v Kanadě a jako my mladí, tam se otvíral svět, že po té v podstatě po vojně, dva roky v kasárnách zavření, tím, že jsem neměl rád komunisty a nemám rád komunisty, protože jsem můj strýc, který byl kněz, prastrýc od dědy bráchy, byl 12 let zavřený, dostal napřed na doživotí a pak teda milost od Novotného, takže prošel nejtěžší kriminál Jáchymov, Bory a tak dále. Takže já jsem byl od té doby, plus děda byl velký antikomunista, takže já jsem hodně poslouchával s mojím tátou, s mamčou Hlas Ameriky a měl jsem v plánu emigrovat, ale naštěstí ta doba nám přála, že z tomu 79. se to změnilo. Takže jako obrovská euforie i tak životně. Jako nehrál se jenom hokej, jezdili jsme na vodu, jezdili jsme na čundry, když bylo po sezóně, měl jsem ještě partiu mimo hokej, takže jako ta doba vůbec taková byla prostě, bylo takové opojení toho souboru. Člověk mohl vyjet za hranice, mohl hrát hokej, bylo to super. Tím, že se vyhrávalo, že nakonec se ta liga vyhrála, tuším to základní čas o 15 bodů, že jsme měli 75 bodů a pak tam byla skupina pro následovatelů Slavie, Praha, Opava, Ústí byli tehdy na vrchu, Kometa byla myslím až pátá. A takže vyhrát o 15 bodů, tak samozřejmě bys měl mít ty cíle nejvyšší, že do toho playoff plus ještě čekala baráž. No a v té chvíli se do toho šláplo, i vedení to tak nějak přehodnotilo, že bychom to mohli zkusit už letos. Tím, že opravdu ten tým tu sílu měl, výborně chytal Roman Čechmánek, pokud šel do brány Ivo Špeša, tak byl neméně skvělý, takže dva golmani, to je vždycky základ mužstva a právě podařilo se v podstatě bez ztráty Kytičky vyhrát playoff nebo být mezi tou dvojicí ze Slavii Praha, a která šla do baráže a vedení na to zareagovalo, že ještě přivedlo na tu baráž, tehdy to ty řády umožňovali, tak přišel Tonda Stavěňa a přišel Tomáš Kapusta, že zase dva kluci v nejlepších letech, spoustu toho za sebou, obrovská kvalita, hlavně i lidsky výborní, takže ti dva, když přišli, tak si myslím, že to byl takový poslední střípek, kdy to opravdu nabralo na takové síle, že v podstatě už to jelo a už to nešlo zastavit ten válec, tak jak je ta píseň o tom vsetínském válci, tak tam už to takzvaně nemělo kde uhnout, i když samozřejmě sice jsme neprohráli z těch 6 zápasů ani jeden, ale nebylo to jednoduché, remizovalo se v Hradci 1-1, tuším na Slavii 4-4, takže nebylo to bez ztráty Kytičky, ale v tom součtu jsme to i tu baráž vyhráli a oslavy mohli propuknout. Bylo to prostě skvělé, bylo to nečekané, bylo, tím pádem to bylo o to sladší, o to lepší a tím, že tím žilo opravdu celé Valašsko, tak prostě to bylo neuvěřitelné, že to kdekoliv se člověk vrtnul, tak ho plácali a chtěli si o tom povídat lidi a byli na to natěšení a zjišťovali, kdo přijde a posily, jak tady sportce řeší, teď když hrajeme, jaké ještě posily přijdou. Takže jako člověk cítil obrovský zájem, na jednu stranu to byl závazek, těšili jsme se na to hodně, samozřejmě jsme byli i hráči, zvlášť my, kteří jsme byli takoví ti dělníci ledu, tak jsme byli i trošku napnutí, jestli vedení s náma bude počítat, jestli nepřijde dalších 10 nových hráčů, jestli si to místo vybojujeme a tak dále, takže samozřejmě napětí jsme byli, ale jako přes to léto, tak jsme si to užívali a připravovali jsme se na tu extraligovou sezonu. Měl jsem obrovskou motivaci, celá rodina, všichni kamarádi, lidé ve Zlíně narvaný zimák, na Vsetíně narvaný zimák a samozřejmě jsem chtěl udělat všechno pro to, aby jsme je poráželi, aby jsme je porazili. Začalo to teda nedobře, již v přípravě jsme dostali doma 2-6 a i ty první zápasy, první zápas
jsme dostali naloženo. Takže to bylo ten start těch vzájemných bitev byl takový spíš jako pro Zlín. Učili jsme se a i tu první čtvrtinu jsme měli, vlastně jsme byli tam předposlední a druzí od konce. Ale pak, jak se to rozjelo, tak jsme čím dál tím víc v těch vzájemných utkáních získávali navrch. Ale Zlín v té době měl taky špičkový manšaft, měl výborný tým a v podstatě jsme servali i o to vítězství v základní části. A poté, kdy už vlastně se šlo do play-off, my už jsme postoupili přes Budějce do finále a sledovali jsme, Zlín to měl na 5 zápasů s Kladnem. Hráli poslední zápas na Kladně, tak vím, že my Zlíňáci, tehdy jsme to hodně sledovali a přáli jsme, ať vyhraje Zlín, že by to bylo takové hodně pikantní derby finále, že by to bylo určitě super a nakonec to tak dopadlo, tak ta historie už je známa, takže to bylo, byly to obrovské emoční bitvy a bylo to prostě neskutečné. Tak ono to bylo hlavně dané tím, že opravdu v té době nás tam bylo snad, si dobře počítám, až kolem 10-11 hráčů, kteří prošli Zlínem. Roman Čechmánek byl nechtěný, Ivo Špešat v podstatě v té době, v tom nějakém 87. nebyl Zlínu dobrý a v podstatě skončil na Vsetíně. My mladí, v podstatě všichni, Rostěvla, když se vracel z Německa, tak ten Zlín neprojevil asi až takový zájem. Takže tím to bylo takové vypjaté a pro nás samozřejmě bylo to z jedné strany zadosti učinění, ale za druhé hlavní člověk řeší to vítězství a to, že byl na straně toho poraženého finalisty Zlín, tak samozřejmě o to bylo jak kdyby sladší, protože derby je derby a říkám narvané zimáky, 30 km vzdálené města, jak kdyby vlastně ten, když to řeknu, boxerský roky porazil toho Ivana Draga, jo? Takový prostě v podstatě pro ně pomalu méně cenný klub, kde odkládali hráči ještě 4 roky zpátky, kde tam jezdil Jirka Suhrada, nebo Štík Roman Vodák a spousta jiných. Jirka Vodák tam dlouho trénoval, tak v životě by ty Zlíňáky, ty lidi v tom vedení nenapadlo, že ten Vsetín jim někdy začne šlapat na paty a dokonce na x let je přeskočí, takže to si myslím, že i pro ně bylo hodně těžko a myslím si doteďka, že to někteří nestrávili, nebo že toho lítují, nebo nechápali podle mě, co se děje, jak je to vůbec možné, že nemají ten pohár oni a že možná, kdyby to vyhrála Sparta Pardubice, tak by to zkousávali asi mnohem lépe, než že přeskočili nějací Veselní ze Vsetína, že tak, jak oni nás brali a to myslím teď kluky, hráče, jako tam si myslím, že to bylo v pohodě, že to byla sportovní rivalita a jinak, když jsme se někde potkali takhle, tak to bylo v pohodě, ale ty činovníky, to vedení, tak tam si myslím, že někteří opravdu to tak hozené měli, že přijeli Veselní ze Vsetína a prostě není možné jako s něma prohrát. A ono se tak stalo. Tím, že jsem byl v podstatě vyhlášený nejlepším nováčkem extraligy a hrál jsem všechno, ale začal jsem cítit, nebo prostě přišli další hráči, přišel Jirka Dopita, přišel Aleš Zima, Aleš Pulcár, Ivan Padělek, to mužstvo prostě získalo zase velkou kvalitu v útoku a já jsem měl nějaké zranění v letní přípravě a začínal jsem až ve čtvrtém útoku, tehdy se hrálo na 3. Možná v té době, kdyby se už hrávalo na 4, tak já bych tu úlohu si myslím v té čtvrté léně plnil dobře, ale tehdy prostě jsem to těžce nesl, těžko jsem se s tím srovnával a myslím si, že tehdy jsem trošičku polevil, místo abych se zatěl, tak jsem byl takový, nechci říct uražený, ale spíš zklamaný a mrzelo mě to, že naraz toho tolik nehraju. Pak byly nějaké zranění, tak jsem hrával všechno, ale už jsem cítil, že to není tak, jak to bylo. No. Bylo to, tak jsem na krátkou dobu došel do Třince, pak jsem se vrátil a vlastně v podstatě nebyla ta sezona už tak dobrá. A říkám, ale bylo to i tím, že přišli fakt dobří kluci. Jako já, člověk to musí brát tak, jak to je a přišla kvalita
a jak se i pak těch dalších letech ukázalo, prostě ti kluci byli lepší než já, takže můj čas se tady naplnil a po tom druhém titulu se musel odejít, protože samozřejmě v Vsetíně obrovské ambice a pak tam začali chodit ještě lepší hráči. Tak určitě to bylo jedno s druhým, samozřejmě zvlášť v těch pozdějších letech hodně kluků přišlo na Vsetín kvůli penězům, že ty podmínky tam byly výborné, ale já se s tím nestotožňuji, že to byly jenom peníze. Podle mě minimálně Sparta, myslím si, že i Třinec, Vítkovice měli ty podmínky podobné, myslím si, že Petr Husička to někde psal, že ten Třinec těch peněz i Sparta ve finále měli i víc, akorát třeba vybrali jiné hráče, nepodařilo se jim to tak poskládat, ale ve Spartě byl taky skoro každý reprezentant, jo? Takže klidně mohla mít Sparta 5 titulů. To, já nevím, asi jsme měli lepší partu, lepší fanoušky, těžko říct, ale samozřejmě to bylo všechno vyrovnané, ale podle mě v finále asi i ta parta rozhodovala, plus to plně fanatické domácí prostředí samozřejmě dělalo taky velkou část toho úspěchu. V podstatě i když jsem nehrál, tak jsem třeba, když jsem mohl, tak jsem tady na ty zápasy jezdil jako řadový fanoušek. Mě nedělalo problémy jít a i nikdy jsem nechtěl nějaké protekční lístky na sezení. Šel jsem, koupil jsem si lístek, nikoho jsem neotravoval. Šel jsem na stání a stál jsem kousek třeba od kotle a většinou ta atmosféra mě strhla. Fandil jsem a vždycky prostě měl jsem to nějak v sobě, měl jsem to v srdci, přirostlo mi to, úplně ke mně to patřilo prostě a rád jsem tady jezdil, když už jsem nehrál. A pak, když jsem začal trénovat v Hradišti, tak jsem si hrozně přál se někdy vrátit. Takže myslím si, že ta touha ve mně vrátit se, když už to nešlo teda v roli hráče, tak jako vrátit se a pomáhat jinak jako trenér, tak jsem to měl v sobě vždycky a povedlo se to a jsem za to moc rád, že tady vlastně můžu už na 13. sezonu trénovat. Sen, zároveň i cíl je ten se tím dotáhnout zpátky do extraligy, to znamená pokusit se o to, nebýt zbytečně pod nějakým tlakem, protože to si myslím, že nedělá dobře, je to vidět i v jiných sportech, ale tím nadšením a tím entuziasmem jít si zatím společně s těma fanouškama a věřit, že se to jednou podaří. Těžko člověk odhadne, kdy to bude, ale já prostě skálopevně tomu věřím, že pokud nám svaz nebo někdo nehodí obrovský klacek nebo kládu pod nohy tím, že to nějakým způsobem zavře, ať už licenčně, že my jsme kvůli pár sedačkám to nemohli hrát, nebo sportovně, že by řekli, že prostě z toho udělají VIP klub pro vybrané a ti ostatní, ať se dělají, co chtějí, tak já věřím, pokud to bude čistě o té sportovní stránce, samozřejmě ekonomické, kdy si myslím, že Dante Saří s Danem Tobolou odvádí skvělou práci a ten klub je ve výborné kondici i po téhle stránce, tak věřím, že se to podaří tou sportovní cestou jednou to heslo, my se vrátíme tam, kde patříme, že se to podaří a že to jednou dosáhneme a znovu, že lidi budou šťastní a prostě, že se to povede. Je to velký sen, velký. Odkaz hokejového Vsetína v historii českého a vlastně i československého hokeje je podle mého názoru naprosto obrovský, protože Vsetín, to bylo něco neuvěřitelného v 90. letech. Hegemonie vsetínského klubu a vsetínského hokeje v 90. letech a vlastně i na přelomu století je podle mého názoru absolutně nepřenosná v prostoru i čase. To, co se povedlo v historii, v podstatě jenom jihlavské Dukle a všichni jsme věděli, proč to tak bylo. Povedlo se to Kladnu, možná se dá počítat zlatá éra Brna. Tak to se v novodobých dějinách povedlo Vsetínu, ale myslím si, že v 90. letech, po té, co se dostala ke slovu samostatná česká extraliga, málo kdo tušil, že by mohlo ještě nastat něco podobného i v novodobých dějinách. Možná už v 70. a 80. letech se říkalo, že tehdejší dynastie jsou poslední, které dokázaly vyhrát tolik titulů v řadě a obstarat si takovou hegemonii nad tehdy československým hokejem a nejvyšší soutěží.
Nedávno se o to pokusila třeba brněnská Kometa, která vyhrála dvakrát za sebou titul, ale v úvozovkách jen dvakrát. Nepodařilo se jí dosáhnout na hattrick a ještě v tu chvíli by stejně měla hodně daleko k tomu dokázat to, co zvládla vsetínská zlatá generace na přelomu 90. let a nového století. Je tady také vynikající práce libereckého klubu, který vyhrál celou řadu prezidentských pohárů. V podstatě z posledních 5 sezon vyhrál 4x základní část, ale během té doby se mu podařilo jen jednou vyhrát titul. A to jen hovoří o tom, že můžete dlouhodobě suprově pracovat, můžete mít vynikající dlouhodobé výsledky, ale dosáhnout na titul, anebo lépe řečeno na celou řadu titulů, to je náročná situace a věc, která se těžko bude opakovat, tak jako se to povedlo v Vsetínu. První vsetínský titul po té, co se dostal tenhle celek v podstatě překvapivě do nejvyšší soutěže a nikdo jej neznal, je pro mě osobně právě to nejzajímavější a to, na co mám nejsilnější vzpomínky. Tým byl samozřejmě postaven na vynikajících výkonech Romana Čechmánka, ale málo kdo si pamatuje na jména, jako byly Měsíček, Vrla, Tichý, Miroslav Staviania, Míra Barus a tak dál, Libor Forch. To jsou všechno hráči, na které si dnes málo kdo vzpomene a byli to právě oni, kdo založili tu zlatou vsetínskou generaci a vyhráli pro mě osobně ten nejpřekvapivější titul v dějinách novodobého českého hokeje. Sám si jako kluk, který chodil s taťkou a s dědou v Českých Budějovicích na zimní stadion, pamatuji na zápasy se Vsetínem, zejména na to, že tehdejší Motor snad v životě Vsetín neporazil. A pamatuji si, že táta mi říkal, podívej se na toho brankáře, z toho jednou něco bude, ten chytá opravdu dobře. A ani jsme neznali jeho jméno a byl to Roman Čechmánek. Hokejový Vsetín dnes je znovu uznávanou značkou po těch turbulentních letech a nebylo jich málo. Po tom náročném období je v podstatě znovu Vsetín v pozici, kdy bojuje o postup do nejvyšší soutěže. A je to zejména tím, že v klubu a v jeho vedení, managementu, marketingu, propagaci a všech možných odděleních pracují vynikající lidé, kterým záleží na to, jakým směrem půjde vsetínský hokej. A určitě v horizontu několika let by chtěli hrát v nejvyšší soutěži, tak je to řešení velice správné. A já osobně Vsetínu přeji jenom to dobré a přeji, aby v druhé nejvyšší soutěži bojoval o příčky nejvyšší a samozřejmě o postup do nejvyšší soutěže, protože aktuální Vsetín je pro mě pořád připomínkou toho legendárního hokejového klubu, který slavil při zlaté generaci a momentálně si myslím, že vsetínský hokejový klub jde správným směrem. Samozřejmě vsetínští hokejisté mají ještě daleko k tomu, aby byli horkým kandidátem na postup, byť už se zejména v minulé i této sezóně velmi přiblížili tomu, že by se mohli ucházet o místo v extralize. A já osobně jsem hodně rád, že Vsetín se vrátil na hokejovou mapu, zatím ne na tu extraligovou, ale na hokejovou mapu v České republice, protože je to město, fanoušci a klub, který rozhodně patří do té nejvýsostnější společnosti už z hlediska toho, co tenhle tým a klub dokázal v 90. letech a na přelomu století a to, čím si prošel v posledních několika letech.